Tomáš Štuksa s Ondřejem Novákem to v těžkých podmínkách umí. Dokázali to na Rally Šumava Klatovy i se slabším vozem Renault Clio Rally 5. Než byla soutěž po tragické nehodě jiné posádky předčasně ukončena, patřilo jim druhé místo ve třídě RC5 a osmé mezi dvoukolkami. Tak máme za sebou první letošní závod Rally Šumava, která byla vlastně bohužel kvůli tragické nehodě předčasně ukončena, už v sobotu vlastně po dvou RZ-ách. Tím bych chtěl vyjádřit upřímnou soustrast všem pozůstalým. Je to smutný a já jsem se s tím nikdy předtím nesetkal, takže jsem z toho celkově byl takový špatný, ale to je zkrátka rally, každý to riziko známe. Ale odjeli jsme tedy v sobotu aspoň dvě RZ-ty, tím, že v pátek si letos už Čínov nejel, tak jsme měli jenom sobotní a nedělní etapu. První RZ-tu nám v sobotu hnedka zrušili, kvůli vlastně té nehodě, ale i kvůli dalším nehodám, které na té RZ-tě byly. Tím pádem jsme odjeli jenom dvě RZ-ty. Odjeli jsme vlastně velmi náročné keply, které byly ještě zkrácené asi o nějakých 6 km, takže z celkových nějakých 18 cca jsme jeli nějakých 10, 11, možná 12 km, kvůli tomu, že vlastně jsme přijeli na start a ten byl dosti neprůjezdný. Vlastně jsme se dočkali sněhu na Šumavě, což nikdo z nás nečekal a ty podmínky byly opravdu náročné. Posunul se tedy start na těch keplech vlastně a startovali jsme o těch nějakých 6-7 km dál a i tak tam byl sníh, což bylo teda dost zajímavý pro mě se zkrátka vypořádávat s takovýma zimníma podmínkama na Šumavě. Vždycky, když jsme tam jeli, tak to byly prostě sliky nebo mokrý, ale tedy dočkali jsme se i zimáků vlastně. Většina posádek jela na mokrých, ale byly to vlastně takové podmínky, řekl bych z jenra, ze sobotní etapy, takže jsem s tím měl nějaké zkušenosti a zbyly nám 3 zimáky z jenru, jeden jsme bohužel píchli na jenru, takže jenom 3, ale dělali jsme takový vlastně jako zimní setup, trošku jsme nastavili auto na to, na ty podmínky a jeli jsme 2 zimáky vepředu, 2 mokrý vzadu a na ty keply vlastně jsme si to auto přezuli a jeli jsme na 3 zimákách a jedný mokrý. A díky tomu vlastně jelo se mi na tom super, protože už jsem takové podmínky vlastně zažil na jenru, takže jenr byl skvělá příprava tady na ty šumavské podmínky a těm gumám, těm zimákům jsem věřil, věděl jsem, co od nich očekávat, věděl jsem celkově, jak se to auto bude nějak chovat a auto fungovalo super, takže jsem dokázal i nějakým způsobem takovou rychlou jistotu, bych řekl, a povedli se aspoň jako super časy na těch dvou RZ-tách, nechali jsme za sebou spoustu rally 4 a byl jsem spokojený se svým výkonem, šlo by to ještě rychlejš teda, ale byla to taková jistota prostě a myslím si, že ty časy byly fajn. Dál vlastně máme za necelý měsíc Rally Český Krumlov, což bude teda první bodovaný závod letošní sezony, kam se určitě těšíme. Minulý rok se Krumlov velmi povedl, tak doufáme, že naše vlastně výkony zopakujeme a budeme bojovat o stupně vítězů, ideálně o ty nejvyšší příčky a chceme odjet celý český mistrák vlastně, chtěli bychom poprvé jet i Barunku, když se podaří, tak i Pačejov, vlastně máme na letošní sezonu vlastně v plánu ten český mistrák primárně, když tak případně nějaký závod zahraničí, vlastně už i s novým designem na Kliu a pojedeme tedy všechno, co nám finance umožní.